Po období, kdy jsme se v létě věnovali ochraně lesních kultur proti buření, přichází podzim a s ním čas, kdy musíme zabezpečit lesní kultury proti okusu zvěří. Ta může zvláště v zimě, kdy je nedostatek potravy, lesní porosty značně poškodit. Podle výskytu jednotlivých druhů a množství zvěře ve vašem lese je nezbytné chránit lesní kultury a porosty. Platí totiž, že případnou škodu na lese způsobenou zvěří lze uplatnit jen v případě, kdy majitel lesa učinil přiměřená opatření proti vzniku těchto škod. Lesní kultury a porosty je potřeba chránit, dokud neodrostou dosahu zvěře. Podle jednotlivých druhů zvěře se chrání stromky do výšky 150 cm pro srnčí zvěř a do 180 cm pro jelení zvěř. Jedná se především o nátěry nebo postřiky sazenic repelentními přípravky, které vytvářejí bariéru proti okusu tím, že při jejich případné konzumaci zvěři prostě nechutnají. Nátěr nebo postřik se aplikuje na vrcholovou část sazenice, takzvaný terminální výhon. U jehličnatých dřevin především na terminální výhon, případně první přeslen v délce 25 cm. U listnatých dřevin pak v délce minimálně 25 cm ve vrcholové části sazenice. Ošetření repelenty je nezbytné provádět za klimatických podmínek, které umožní úplné zaschnutí přípravku, aby nedošlo k jeho smytí srážkami. V případě potřeby je možné ochranu kultur proti zvěři realizovat i v letním období, takzvanými letními postřiky nebo nátěry. Vhodné repelentní přípravky vám doporučí váš odborný lesní hospodář. Opatřením, které je z hlediska ochrany mladých lesních kultur proti zvěři nejvhodnější realizovat ještě před samotnou výsadbou, případně bezprostředně po ní, aby byly stromky chráněny proti zvěři od počátku, je stavba oplocenky. Oplocení je finančně nákladnějším opatřením. Z tohoto důvodu je používáno zejména v případě ochrany sazenic jedle, javoru a buku, které jsou pro zvěř atraktivní a ochrana jinými repelenty nebývá příliš úspěšná. Další možností je individuální ochrana jednotlivě vtroušených stromů, jedle nebo cenných listnáčů, například javoru a jilmu. Tento způsob je nejdražší a používá se výjimečně. V případě listnatých dřevin ochranu tvoří tzv. Tubusy, což jsou plastové chrániče. Jehličnaté dřeviny individuálně ochraňujeme pomocí oplůdků, které jsou sestaveny z dřevěných kůlů a pletiva. Lze také aplikovat levnější způsob individuální ochrany pomocí opichování sazenic kůly nebo umístěním rosoch. A jaké náklady na ochranu kultur proti zvěři můžeme očekávat? Záleží to na mnoha okolnostech, například na počtu sazenic na hektar, terénu, velikosti a tvaru paseky, ročním přírostu sazenic, koncentraci zvěře a mnoha dalších faktorech. Nátěr musíme každoročně opakovat do té doby, než kultura odroste. Oplocenka nebo oplůdky se instalují a následně opravují v případě narušení. Pokud se vlastník rozhodne realizovat ochranu kultur proti zvěři prostřednictvím dodavatele prací, musí počítat u nátěrů kultur s částkou od 3 do 7 tisíc korun na 1 hektar. Za oplocení jednoho hektaru by pak zaplatil 30 až 35 tisíc korun. Dnes jsme se seznámili s problematikou ochrany lesních kultur proti okusu zvěří. V dalším díle se budeme věnovat výchově mladých lesních porostů. Na viděnou.